Co kdybych ti řekl, že pro tebe mám Brawl Pass Plus, Gemy, V-Bucksy, Battle Pass a další věci na každou sezónu, nebo kdykoliv budeš mít dostatek bodů na to, aby si to vyzvedl. Slyšíš dobře, ale ještě než ti vysvětlím, jak tohle všechno můžeš získat, mám pro tebe soutěž. Napiš mi do komentářů tvoje ID v Brawl Stars a já vyberu jednoho z vás, kdo dostane ode mě Brawl Pass Plus, Gemy, zahraju si s ním Dua v Bravku a bude z toho YouTubeový video. Takže nabíhej do komentářů, napiš tam svoje IDčko, koukej tohle video až do konce, dej like, odběr se zvonečkem a vyberu třeba právě tebe, zahrajeme si, dostaneš Brawl Pass Plus, Gemy, no a bude sranda. Každopádně v tomhle videu se dozvíš, jak můžeš mít na každou sezónu Brawl Pass Plus, nebo Gemy, Battle Pass, V-Bucksy a další věci. Jak možná víte, tak streamu na platformě Kick. Spoustu z vás určitě zná platformu Twitch. Na Twitchi už každý asi jednou někdy byl a Twitch všichni znáte. Kick je úplně stejný jako Twitch, akorát má tak trochu jinou barvu. Je to zelený a pro nás streamery je to mnohem lepší, protože tam máme pravý support, který máme mít. To je ten důvod, proč jsem se rozhodl streamovat právě na Kiku. No ale proč to říkám? Protože ty za to, že sleduješ moje streamy na Kiku, získáváš body. No a za ty body si můžeš pravidelně vyzvedávat odměny u nás v shopu. No a já ti vysvětlím během tohohle videa, jak to všechno funguje, jak ty body budeš sbírat, jak si můžeš za ty body něco koupit. No a už je čistě na tobě, jestli přijdeš na můj stream, nazbíráš si dost bodů a využiješ vlastně toho, že jenom za to, že máš zaplay stream a koukáš na můj stream, získáváš body a za to si můžeš vyzhrávat tyhle ty odměny. Jdeme na to. Petardy, brosky. Takže úplně jako první, co musíš udělat, je, že si otevřeš svůj internetový prohlížeč. Pokud jsi na telefonu, vůbec to nevadí. Předpokládám, že buď máš iPhone nebo Android, tak buď otevři Safari nebo Google Chrome a napiš tam www.kick.com/mgfitman a dej enter. A momentálně tě to hodí na moji stránku. Teďko zrovna nejsem live, ale důležitá informace, streamuju každý jeden den. To znamená, každý den, když přijdeš na Kick, já budu živě, budeš sbírat body a z toho, že sbíráš body, si vyzhráváš ty odměny. Takže momentálně jsme se dostali na Kick. Co ty musíš udělat pro to, aby si sbíral body? Je úplně jednoduchý. Musíš se přihlásit, to je jasný, takže musíš mít vytvořený profil, což by nemělo být vůbec složitý. Já se teda odhlásím. Nemělo by to být vůbec složitý. Dá se tady přihlásit přes Google anebo přes Apple. To znamená, ty si ani nemusíš vytvářet nějaký jiný účet, protože pravděpodobně tím, že koukáš na tohleto video na YouTube, tak máš Google účet. To znamená, dáš login with Google, já ti to teda ukážu. Vyberu si tady tento profil. Tak teď si vyberu své uživatelské jméno, jak bych se chtěl jmenovat. Tak dáme test mgfitman. Tady si dám datum narození, dám tam nějaký neznámý, jo, tam dej ideálně to, který máš ty. Tak uložím si to test mgfitman, potvrdíš tady tyto podmínky a momentálně jsi zpátky na Kiku. To znamená, jsi na hlavní stránce. Jo, teď už tady nejseš na mém profilu, takže co tady můžeš udělat, je tady napsat mgfitman, najde ti to mgfitman, ten s tou fajfkou, dáš mi follow a jakmile budeš mít follow a já budu streamovat, tak musíš napsat jednu zprávu do chatu. Tady potvrdíš pravidla chatu a jakmile napíšeš jednu zprávu, nejlíp ahoj, a já budu už živě, tak od té doby začínáš sbírat body. Koukám, že jsem tam neukázal. Tady jsem napsal ahoj do chatu, test mgfitman a od té doby už sbíráš bodíky. Tady už můžete vidět, že už lidi jsou tady a čekají, než zapnu stream, protože už vědí, že budu zapínat stream. Další důležitá věc, asi tě bude zajímat, jak zjistíš, kolik máš těch bodů. To ti vysvětlím úplně jednoduše. Tomu, aby si zjistil, kolik máš bodů, stačíš napíšeš příkaz vykřičník body. A tento příkaz ti ukáže, kolik máš bodů. No momentálně mi to totiž neukáže nic, protože nemám dostatek bodů na to, aby jsem to udělal. Je tady jedna hodně důležitá věc, kterou si musíte uvědomit, a to je to, že každý napsání tohoto příkazu vykřičník body tě bude stát 5 bodů. Proto vždycky říkám, dávejte si pozor, abyste nepsali jenom vykřičník body, protože vás to bude stát body. A pokud budeme losovat někoho, kdo něco vyhraje, protože pravidelně něco rozdávám, rozdáváme třeba body právě, nebo rozdáváme paysafe kartky, které mám třeba tady. Rozdáváme Brawl Passy, rozdáváme Battle Passy, Gemy, V-Bucksy a další věci. A pokud tě vylosuju a tvoje komunikace bude jenom vykřičník body, tak dost pravděpodobně nic nedostaneš. Takže dávej si na to pozor, aby to nebylo jenom to, že budeš psát pořád vykřičník body a to je celý. Jo, tady vidíme, že Nelka už má 307 bodů a může je utratit v shopu. Tak teďko ti ukážu, jak to funguje s těma bodama. Tady, když budeš u mě na streamu a si jdeš dolů, tak tady máš informace o tom, jak body fungují. Věrnostní body, kolik máš bodů? To jsme si řekli teďko, napíšeš vykřičník body, zjistíš, kolik máš bodů. Jak se dostaneš do shopu? To znamená, jak se dostaneš do toho místa, kde si koupíš ty věci za ty body, je to úplně jednoduchý, napíšeš vykřičník shop a v chatu ti vyskočí tenhle ten odkaz. A ty klikneš na ten odkaz a zobrazí se ti tento obchod. A tady už je ten obchod, ve kterým můžete si vyzvedávat a tak dále. To znamená, tady úplně jednoduše máte Brawl Pass Plus, který stojí 42 000 bodů. To znamená, až ty si nakoukáš 42 000 bodů, tak si vyzvedneš Brawl Pass Plus. A je to úplně jednoduchý, klikneš na tlačítko
tlačítko koupit, tohle skopíruje, shop buy Bravl, a až budeš mít dostatek bodů, hodíš to do chatu. A teďko vidíte, že mi to oznámilo, že nemám dostatek bodů proto, abych si vyzvednul tuto věc. Takže dávejte se na to pozor, nejdřív potřebujete nakoukat body. Tady jak to funguje, za každých 5 minut máte 13 bodů a za každých 5 minut, když máte předplatný, máte 35 bodů. Ale pozor, to předplatný není podstatný, není důležitý, nemusíte ho mít a můžete sbírat body úplně bez problému, aniž byste měli to předplatný. Koukání na stream je zdarma, celý je to zdarma. A dávejte si pozor, tady máte i varování, že když budete pořád psát vykřičník body, vykřičník shop, tak vám hrozí ban nebo timeout nebo cokoliv. Potom je důležitá věc, kterou vždycky říkám, když jsme na streamu, když na můj stream přijde přes 1500 lidí, což pravidelně chodí, tak když je na streamu víc než 1500 lidí, tak místo 13 bodů získává 16 a s předplatným 40. A pokud je na streamu víc než 2000 lidí, tak získáváš 19 bodů za 5 minut a s předplatným získáváš 45 bodů. To znamená, čím víc lidí bude na mém streamu, tím víc bodů budete dostávat a tím víc lidí si bude moct vyzvednout Bravl Pass. Teď ti ukážu, jak se dozvím, že jsi ten Bravl Pass koupil. Já si otevřu tady jednu věc, otevřu si tuto vychytávku a tady mám tlačítko věrnost. Tady vidím, kdo kolik má bodů. Tady si můžete všimnout, že se dají ty body nakoukat. Tady Mikeys má 689 tisíc bodů, Pajno má 366 tisíc bodů a tady máte všichni, vidíte, kdo kolik má bodů. Tady Dalimaros má 64 tisíc bodů a tady vidíš, že ty body není tak těžký nazbírat. To znamená, všichni, co jsou tady, by si klidně mohli koupit Bravl Pass a některý lidi by se ho mohli koupit klidně několikrát. No a jak se dozvím, že si zrovna ty koupil Bravl Pass, to ti hned teď ukážu. Tady máme záznam o prodeji a jak si můžete všimnout, tak tady Jacob322 si koupil Bravl Pass, koupil si ho zrovna 21. května, což bylo včera, že včera si koupil Bravl Pass, napsal mi tady k tomu IDčko a já jakmile dneska zapnu stream, tak se s ním domluvím, jak dostane ten Bravl Pass. Takže tady vlastně máš tyhle ty informace, které potřebuješ. Abych shrnul to, jak to funguje. V popisu videa máš odkaz na můj stream, anebo to zadáš tak, jak jsem říkal, www.kik.com/mgfitman. Přihlásíš se přes Google, dáš mi follow, napíšeš ahoj do chatu a od té doby sbíráš body. Jakmile máš dostatek bodů k tomu, aby si vyzvednul nějakou odměnu, tak si odměnu vyzvedneš, já si toho všimnu právě v tom obchodě, kde jsi to koupil a domluvíme se na tom, jak ti dám Bravl Pass. Funguje to úplně jednoduše, je tady spoustu způsobů, jak se dá Bravl Pass giftnout. Jenom je tady jedna věc. Pokud bys chtěl giftnout Bravl Pass přímo ve hře, tak je to trošku složitější, protože Supercell má nastavený to, že lze giftovat jenom 5 Bravl Passů za jednu sezónu, což je měsíc. To znamená, 5 Bravl Passů já ti můžu dát přímo ve hře. A my jsme to vyřešili trošku líp. Já jsem tady nakoupil hromadu PaySafe kartek a na každý PaySafe kartce je 250 korun. To znamená, já ti pošlu PaySafe kartku a ty za tu PaySafe kartku si koupíš Bravl Pass v té hře, nebo ti pošlu peníze na PayPal, nebo ti pošlu peníze na účet. Je čistě na tobě, jak si zvolíš. Za tu dobu, co streamu, už jsem rozdal skoro 500 tisíc korun. Vážně mi to nedělá problém. Vlastně to dělám, protože mě to baví, mám to rád a vím, že tobě to může udělat radost. Takže doufám, že se s tebou uvidíme na streamu. Budu se na tebe těšit. Zapomeň na like, odběr se zvonečkem, napiš tvoje IDčko do komentářů. No a jdeme ti udělat radost. Tardy brosky.